I tyhle ty malí závodníci se odsud odvezou tu krásnou medaili a cenu od našich partnerů. Jo, pardon, já vám to toho. No ještě teďka, když budeme znovu dneska k nejmenším, startovní číslo 540, byla to kategorie, tuším, že je mladší dívek. Kdo má startovní číslo 540 až na 7 kole, tak prosíme, nejlépe ke mně, anebo do prostoru cíle, 540. Nová 540 z té kategorie mladších chlapců, mladších dívek, anebo starších dívek, teď si přesně nejsem jistý. Tak prosíme, do prostoru startovat cíle. Tak. No hele, paráda, ceny předány, kategorii odrážené. Hlavně slavu, ale to je hezká.